Jediné, k čemu ten zákaz předjíždění v Brně vedl, že to tu každý den obousměrně stojí, protože kamiony, které jeli na Polsko, už tady jezdili levým pruhem a uvolnili tady místo.
Takže teďka tady všichni stojíme. A z opačné strany kamiony jedoucí z Polska pušťaly kamiony, které se připojovaly z D2 do levého pruhu. A teďka drží a praví, protože se do toho levého pojde a najet.